Naše agentura Kulturní portál CZ pořádá pátý ročník divadelní přehlídky Letní scéna Harfa. Letošní ročník, byť jsme teprve v jeho polovině, je z hlediska diváckého úspěchu nebo ohlasu ten nejúspěšnější. Podařilo se nám oslovit celou řadu špičkových umělců. Vystupuje tady Petr Nárožný, Václav Vidra. Máme tady v dnešní době již kultovní talk show Caveman. Tyto pocity nemáme my sami, ale utvrzují nás tom i diváci, kteří se po skončení představení vždycky ptají, co budete hrát příště. A mohu říct, že odehráli jsme již 15 představení letos a řada diváků je tady již po několikáté. Tak my jsme tu dneska odehráli na střeše obchodního centra Harfa představení Rukojmí bez rizika. Musím se přiznat, že na střeše jsem ještě nehrál, ale bylo to hrozně fajn. Bylo to vlastně jak na zahradě, bylo plno a lidi byli úžasní. Já si myslím, že to mělo skvělou atmosféru. Pokud se to takhle tady chytí, tak myslím, že střecha obchodního centra Harfa bude krásný letní pražský divadlo. Letošní ročník letní scény Harfa se stal doposud tím nejzajímavějším, což nám dokazuje zájem diváků a celková návštěvnost. Odehráli jsme spoustu krásných představení plných zajímavých hereckých tváří. Jsme rádi, že můžeme návštěvníkům nabídnout něco tak netradičního pro obchodní centrum, jako je letní scéna.